see sexy girls move your body and men through the fire. As we hypnotize you with this summer groove. Yes, I am. A zdravinka, jede autobus. Tak tě zdravím, čelovíčku. Ahoj, holky a kluci. Pěkná trať. Kousíček od Krumlova, kdo zná. Jedu se jen tak projet. Mám v plánu vám natáčet jiný videa trošku. Tohle je jenom taková jako mezihra. Protože hezky po týdnu a zrovna mi to tak vyšlo, že můžu jet na motorku. Parádička se projíždět. Tak to vidíš, tady zrovna nejvíc autobus, auta, prostě plno. Jaký hady na silnici tady jsou. Tady se mi vyboural kámoš. Docela tam nechal šestku z tohohle kopce dolů. Což jako je špatně, že? Pak se tady dole hádal v zatáčce s rychlostí s šestkou. Já tady mám tři a cítím to. Tady ta vynáší, no dívej. A teď přísně tady přeletěl takhle přes ten rantl. Skončil tady takhle dole. Špatný. Já tady někde jsem zastavil. Ošetřil jsem mu ránu, měl to našití, zavolali jsme sanitku, měli jsme je tady tudy, no, to už neproběhlo. Motorka, myslím si, že rozbitá na odpis, hodně drahý. Motorku 14 dní, myslím, že 150 km na je to, takže úplně nová. Jo no, to je školácká chyba. Pořád vědět, jakou máš rychlost, řadit, hlídat si to. Moje výhoda tady na tom GSR-ku na Bačutce teda je ta, že mě mám ukazatel už od výroby rychlosti. To je pecka. Krásně je dneska. A bude zás a zás. Motorka je dobrá investice na odreagování. Teď to trošku očistím hadrem a můžeme zase jezdit. Takže tě zdravím, mám umyto a jdem to projet. Motorečka je čistá, doufám. Tam, kam se hadrem nedostaneš, prostě toto vapko vemeš, což je super. Dneska netradičně oblečený, skoro v civilu. Doufám, že jste to viděli, protože mě podjelo zadní kolo. Asi ještě, jak to bylo mokrý. To byl normální slide. Power slide, yeah. To mega zábava na té motorce. Oh.
Lidičky, dneska to vytrhávám, to už je po druhý. Omlouvám se, budu to muset udělat nějak líp. Tak já doufám, že jsem tě pobavil aspoň tady tím kouskem a uvidíme se u dalšího videa. Čus! Dneska krátký, no, co byste chtěli? Příště zase bude delší. Ahoj lidi.